Do zápasu musím schodit ještě asi nějaký 4 kila, což vlastně už není nic. A s tím není problém, já už jsem schazoval daleko víc. A je to už jenom na vodě. Petr s náma tolik netrénuje, protože Petr je pracovně mimo Karlovy Vary. Takže když je tady, tak trénuje tady, jezdí do Boleslavy, jezdí Pepovi Gorilovi Královi zápasit. Hodně trénuje sám, běhá hodně crossfit, boxuje, takže si myslím, že Peťa bude taky dobře připravený. Hele, to MMA, ono je, co se týče toho boxu, hodně specifický. Tam to nefunguje úplně stejně, protože se musí zaměřit na různé aspekty. Na to, že ti tam může přijítnout noha nebo takedown, takže vlastně musíš si to upravit, no. A snažil jsem se kouknout se na nějakýho zápasy, hledal jsem ho a nikdo o něm nic není. Jenom jsem našel jeho Instagram a tam nic moc nepřidává.